Celá Evropa se utkala o místo ve finále mužského mistrovství Evropy ve volejbale 2013. 16 týmů to zvládlo, teď je čas najít se nejlepší. Dánsko a Polsko spolu hostí 28. evropský šampionát. V obou zemích se budou hrát dvě základní skupiny. V Polsku se bude hrát v Gdaňsku a v Gdyni a v Dánsku v Odense a Herningu. Playoff a čtvrtfinále se odehraje ve městech Aarhus a Gdaň. Poté 4 nejlepší týmy pocestují do Kodaně. Tam se snadno dostanete odkudkoliv v Evropě. Nezáleží na tom, zda použijete letadlo, vlak, autobus, trajekt nebo auto. Snadno zde najdete ubytování. Město má vše od 5hvězdičkových hotelů po kempy a hostely. Semifinále a finále v kodaňském Parkenu budou historické. Obvykle je to národní fotbalový tým, kdo zde hraje, ale i Madonna, Justin Bieber a Take That zde mají koncerty. Teď je čas hrát volejbal. Evropský volejbalový šampionát 2013 není jen o prvotřídním volejbale. Je to také party pro všechny volejbalové fanoušky v Evropě. V Parkenu bude obrovská fanouškovská zóna s hudbou, zábavou, jídlem, pití a fanoušky z celé Evropy. Nenechte si ujít tuto historickou sportovní událost. Kupte svůj lístek a zjistěte více na www.eurovolej2013.dk.